7. Tak to usmívej se. Tak, si mi trošku namotej. Takhle Verky, trošku to namotej. A to ještě tam, trošku ještě namotej. Jo, tak to bylo vlastně. Tak bratrský dělení, ne? Tak jsi píšeš nějaké holce, víš? Dnešního boje se zúčastnilo 30 dětí. Z toho někteří byli úspěšní, někteří ne. A těm, kterým se nedařilo, tak budeme tady teď losovat 4 ceny útěchy. Je to po závodnících, kteří vám to tady nechali a darovali, abyste vlastně načuchli těm závodníkům. Jo? Takže budeme tady losovat 4. Tak. Roman Javorčák. Prosím. Přemysl Freebird. Petr Cichra.
To je po profíkách prý, jo, říkali. A poslední cena útěchy? Jiří Musil. Dovidíš, prosím. Celkem dneska bodovalo 9 závodníků. Takže začneme předávat od 9. místa. Tohle. Se ziskem 1 bod. Dalibor Tomek. Takže blahopřeji a přeju ti úspěchy a příště, až přijedeš, tak to bude posuneš někam o vyšší level, jo? Dobře. To budou možná 2 karasy. Na krásném 8. místě David Šejbal. Z jedním Šejbal, dobře. Výborně. Který lupl jednoho kapříka. Blahopřeji, příště hodně. Takže blahopřeju, toto máš za toho kapříka a příště a příliš, tak už těpneš 5, jo? Tak David, dejme. Čekej. Počkej. Tak jo. Na 7. místě společně, a to bylo 7. 8. místo, to bylo společné, byl Michal Bahenský. Taky kapříka, 42 cm. Blahopřeji. Dalším pěkným rybám, tady máš něco na krmení, aby přemluvil a aby tě bylo vidět důvody, jo? Nevím, na kterém to bylo místo. Na dalším místě. Dámy, kolikáte to bylo? Byla Simona Šejbalová. Blahopřeji. Hodně úspěchů, ať se ti daří pořád a chytáš pěkné rybičky, jo? Tak, porazil vás tady. Co říkáte? Na 5. místě skončila Vendulka Bačíková. 2 kapříky. Takže Vendulko, blahopřeji. Tady máš něco do školy, na notebook, nebo na to potřebuješ a toto aby tě bylo uvoli vidět, aby tě něco nepřejel. Tak, gratuluji, Vendy. Na krásném 4. místě bramborová medaile Natálka Bačíková. Podívám se, kolik chytla. Vydrž. 88 bodů, 2 kapříky. Krásný. Blahopřeji. Taky blahopřeji, nějaký malý dáreček na drobnosti a zase k vodě, aby tě nepřijel nějaký bláznivý cyklista nebo něco, jo? Tak jo, gratuluju. Tak, to máš diplom. Na 3. místě skončila Viktorie Pokorná. Takže, blahopřeji. Takže dostaneš diplomek a ještě dostaneš medaily, takže blahopřeji pohárek a medailičku máme někde. Tady vysí, neozve se. Takže náš pan hospodář ještě bude dekorovat tou medailí, je to pěkná velká medaile a těžká, pozor, natrénuj krk trochu, jo? Šikovná, výborně. A toto prosím tě patří ještě k tomu. Ještě tak si vem nějakého nosiče nebo něco, jo? A tady ještě máš od pana sponzora dáreček. Tak. Držíš to? Děkujeme. A příště přijde zase, jo? Posunáčo, no, chceš? Na krásném 2. místě skončil Dominik Pokorný, který chytil. Tři kapříky. Blahopřeji. Tady má. To dám takhle na krk. Jde mu batoh na záda. Tady máš stříbrný pohárek. A tady máš takto... Počkej, neutíkej, potřebujeme ještě, tady máš batoh. A tady máš do školy batoh, až půjdeš do školy, už ho máš. Tak, no. Udí, co potřebujeme. Tak, počkej, no, tady máš ještě, to neuneseš. Já mu to vezmu. Zatleskáme mu. Děkuji.
A na prvním místě skončil Dominik Jeřábek, který chytil celkem 5 kaprů a 1 hámura. Běž tam. Takže Dominik, blahopřeju ti ke krásnému zisku. Vyhrál z rybářské závody. To si budeš určitě pamatovat, je to tvoje první zlatá medaile. Doufám, že nebude poslední. Jo? Pohárek, udička. Počkej, nedávím ještě udičku. Asi vezmu já, ne? Školy, pak, pozor. Tady máš diplom. Ty to dáme do tátovi, jo? Kde je ten tátovi? Kdo mi uneseš ten baťoch? Je těžkej. Co? Jo, děkujeme. Uneseš to? Zatleskáme vítězí a pořádně všichni. Hezkej. Pojď, jdeme, to vydržíš. Nikýsku, pojď. Nikolásku, běž. A jelikož jste byli všichni úspěšní, protože jste nás navštívili, tak každý dostane něco ještě na památku. Tak ty, co jste chytali. Všichni, co chytali, tak. Tak každý něco dostane. Rozdávej. Šup, šup. A sledujte internet, naše stránky, protože na podzim budeme dělat zase závody.